Majko? No? Neviděl jsi můj prší plášť? Ten za milion eur? Za 60. No tak milion alebo 60, to je jedno. Prosím tě, je to prší plášť. V drogerii ho zožene za 6 eur? Dobrá, ale ten z drogerie by nikdy nebyl taký pekný a elegantný, jako tento můj designový kúsok za 60. Tak já nevím, nie je hore spálni? Určitě nie. Tak potom nie, neviděl jsem ho. Čo to robíš, prosím tě? Hledá svůj prší plás za milion eur. Za 60. Neviděl jsi ho? Já... Požičal jsem ho mi, víš, pršalo. No, tu máš. Ďakujem, teta. Je velmi pekný. Ďakujem. No tak ten igelit za 6 eur by ti nikto neukradol. A tuším, by vyzeral aj oveľa lepšie.